Lilinko, ty prej umíš ještě jednu koledu? Fakt jo, no tak mi ji řekni. A nejsou Velikonoce. Nejsou na Velikonoce, ale to nevadí. Hody, hody, doprovody, já jsem malý zajíček, utíkal jsem podle vody, nesl ku kopu vajíček. Potkala mě kotlička, chtěla jedno červené, že mi dá pak je tlalíčka a já řekl ne, ne, ne. Za potokem já mám strýce králíčka, tomu každým rokem dávám malovaná vajíčka. No výborně, tak si zatleskej, pašák.